já jsem Mr. Fuck, nemám žádný kanál zatím, ale v tomhle kanále se budeme ukazovat všechny věci, které se dají vyrobit z filmu o superhrdinoch jako Kapitán Amerika, Iron Man atd. A náš tým má 3 členy se mnou a jmenujeme se Heroes Builder. Hello guys, já jsem BViky a znáte mě jako začínajícího youtubera z mého účtu na YouTube, který má momentálně 25 odběratelů, chci víc mimochodem a jsem tady od toho, aby mě zachránil, když začnu hořet s raketama. to taky, ale jsem tady hlavně od designu, abych pomáhal, aby ty věci nějak vypadaly, protože jsem celkem fanda do komiksů a do superhrdinů, od Punishera po Ironmana, po Deathstroke, to je jedno, pověďme no. Jsem tady od designu, abych pomáhal, jaký barvy má vůbec Iron Man, jaký barvy má Kapitán Amerika, aby ty věci nějak vůbec vypadaly. To by bylo asi všechno. Zduškuř, já jsem Freddy Klupr a jsem 3. členem tohoto kanálu. Vy mě ještě neznáte, ale brzy mě znát určitě budete, protože mám také založený YouTubeový channel jako BViky007. Jsem tady z tohoto důvodu, aby mi pomáhal stavět moje projekty a abych se možná nezabil ustavění. A to by bylo pro tohle video vše ode mě.